Ahoj, dneska jsme v brněnský Zetor Galerii a podíváme se na Krystala. Ahoj přátelé, od prvního záběru je vám asi jasný, o čem dnes bude řeč. Jsme v Brně, jsme v Zetor Galerii a budeme se věnovat Krystalu. A začneme to tady od tohoto historického kusu. Tady pan Diblík, když designoval, tak si oblíbil obzvlášť ostrý tvary, který se tady rýsujou na celém obrysu toho stroje. A tenhle ten stroj byl v roce 1969. Jenom pro ilustraci, tak jsem si našel, že v roce 1969 v továrně Suzuki začal vznikat první offroad. Ten offroad měl dvouvlácový dvoutakt s objemem 300 kubíků. A v té době v Paříži na Simě Zetor vystavuje traktor, který má jako první na světě integrovanou ochranu proti převrácení v kabině a je na tak vysoké technické úrovni, že získává poměrně dost velké množství cen. A ostrý design pana Diblíka, ten historický ostrý design, tak ten se nám promít i do nového modelu. A i tady můžeme sledovat ty ostřerezané rysy, ale propojený s oblým tvarem. K dispozici máme tři modely. Krystal 150, 160 a 170. A ten poslední, který je nejnovější, ten má 171 koní a toho si budeme vyzkoušet ven a trošku si zajízdíme. No a abychom nebyli celý den jenom na showroomu, tak jsme přijeli do tohle krásného areálu firmy Moravská Agra a zagregovali jsme s Flieglem a ukážeme, co traktor dokáže v této kombinaci. Tahle ta pěkně sladěná souprava je předváděna ve společnosti Moravská Agra, akciová společnost Velké Pavlovice. Naše společnost hospodaří na výměře cca 2200 hektarů, má celkem 14 zaměstnanců, kteří se zabývají pěstováním základních zemědělských plodin, neprovozem rostlinnou výrobu. Naše činnost probíhá zejména v tomhletom areálu, který byl vybudován v posledních 5 letech v podstatě na bázi starého střediska živočišné výroby z rozpadlých prasečáků, zasypaných silážních jam a podobných neřestí. Obsahuje bioplynovou stanici o výkonu 1,2 MW, silo obilní, které má kapacitu 21 000 tun s příjmovou kapacitou 80 tun za hodinu, doplněné úplnou laboratoří, takže veškeré produkty, které z pole přivezeme a hodláme umístit v místním sile, jsou podrobeny nějakému zkoumání a teprve potom po vytřídění uloženy tam, kde mají být uloženy a následně obchodovány. Příjemně posazená hladina zvuku, nic extra nejčí, krásný pocit. Řadicí páka krátká, už to není ta dlouhá šalt páka, která šla od podlahy. Mám na ní krásně pohodlně posazenou ruku, nemusím se nahýbat a řadicí dráha je dostatečně krátká. Výhled dopředu naprosto v pohodě, kapota je úzká, smažuje se dopředu, vidět je nádherně. I s takhle velkou cisternou je traktor stabilní, nemá snahu to se mnou házet, pohrávat. Krásně se vede v přímém směru. Když chceme takovýhle traktor zagregovat s poměrně dost velkou cisternou, jako v tomhle případě, naprosto nezbytný pořádný závaží dopředu. Máme tady 1200 kg a těch 1200 kg je znásobeno ještě tím, že dlouhá páka, tím, že jsou vepředu ramena a samozřejmě, když jsou ramena, tak musí být čelní vývod, ať jsme schopni fungovat s rotačkama. Odpržená přední náprava, je to dneska už nutnost, jak na dopravu, tak do pole. A tohle provedení odpružení nápravy, tím, že ta náprava je dělená, tak na to pohodu je to obrovsky znát, než když je použitá náprava, která je v kuse. Pod kapotou motor Deutz, AdBlue, Common Rail,
a v přední části krásně přístupný chladiče na čištění, aby jsme se tam dostali. K zadnímu tříborovému závěsu není vůbec co říct. Je tady všechno to, co tady má být. Rychloupínací háky, stavitelný stabilizátory, přístupní rychlospojky. Takhle to má vypadat a taky to tak je. Při jízdě jsem ocenil, jakým způsobem je odpružená kabina. Přes všechny nerovnosti, které po cestě byly, jsme projeli tak, že nic jsem necítil vevnitř. Za červeným mazlem máme tuhle cisternu. Barevně propojený, to máme červeným nápisem. Cisterna je špičkově vybavená, široký pneumatiky, aplikátor. Ale o té cisterně samotný si povíme někdy příště a trošku dopodrobna. A teď si ukážeme věci, které jsou buď to nové, nebo které nás zaujaly. Přední maska se světlama. Odpružená náprava. Boční kryt s mřížkou. Motor Deutz. Nové provedení sedačky. Krátká šlapáka. Boční panel s integrovanými prvky. LEDková pracovní světla. ABSková zásuvka. Odpružení kabiny. Nový brzdy. A spoustu odkladacích ploch. Třeba tady, a tady, a tady, a tady, a nebo tady. Tak takový byl den s Krystalem. Koukli jsme se do Zetor Galery. Zajezdili jsme si s traktorem. No a příště už se můžete těšit na Flígla. Koukneme se do fabriky, aby jsme taky viděli, jak se stroje vyrábí. No a těším se příště.